Na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka ve Staré Příbrami bylo pokáceno několik vzrostlých lip. Víte, že právě provádíme rekonstrukci náměstí Tomáše Garrigua Masaryka a jdeme do takzvaných závěrečných fází, to znamená pokládání dlažby. A na nás se před určitým časem obrátili majitelé kostela a požádali nás o to, zdali v rámci této rekonstrukce by se neřešil ten bezpečnostní stav kostela, to znamená lip, který prorůstají ze spodu do základu kostela a do krypty, takže by časem i mohlo dojít k různým statickým závadám na kostele. My jsme dlouhodobě tuto věc prošetřovali, požádali jsme několik odborníků o stanoviska, protože víte, že to kácení vzrostlých stromů je citlivé téma v městě Příbrami. Dostali jsme několik posudků a všechny posudky nám doporučovaly jak z oblasti bezpečnosti občanů, tak z oblasti vlastně toho kostela, abychom provedli vykácení a výsadbu nových zdravých lip. Kácení těchto lip musela schválit městská rada? Nemusela to schvalovat městská rada, ale já jsem veškeré ty posudky i stanovisko naší odborné komise životního prostředí, stanovisko státní správy dal k rozhodnutí do rady. Jak říkám, je to citlivé téma. Rada většinovým způsobem rozhodla, že máme jít touto cestou, tudíž už to děláme. Takže já si myslím, že víte, ono v dřívějších dobách za komunistů ty stromy právě byly neudržované a byly tak zanedbané, že vlastně kostely se dělaly na náměstí jako určitá dominanta, kterou když přijedete do města na náměstí uvidíte, teď už ten kostel téměř taky nebyl vidět. A tak jsme se rozhodli, že to uděláme, aby to zlepšilo i vzhled toho náměstí. Já jsem se osobně s panem prvním místostarostou, doktorem Šedivým, byl na kácení dneska podívat a možná uvidíte, nechali jsme tam některé pro taky ty naše slavné městské fotografie i některé lípy, které jsou takhle vyžrané a byla jenom otázka času, kdyby spadly a možná něco zničili. Není to jednoduché rozhodnutí, za prvý, co se týká ekologie, životního prostředí a za druhý, ale i financí, protože my jsme vyhlásili výběrové řízení na tu sanaci tohoto prostředí, na tu sanaci tohoto prostředí a ono vysázení nových lip nebude zadarmo, stojí to poměrně dost peněz, DPHčkem je to zhruba necelých 600 tisíc korun, protože ty lípy se musí speciálně umístit do země, teď ta zem se vyfrézuje a ty lípy právě, aby třeba za 50, za 100 let neškodili tomu kostelu, tak se dávají do takých zvláštních košů a ty koše, aby prostě zamezejí tomu, aby ty kořeny těch lip se dostaly pod ten kostel a třeba za 50 let, až my tu nebudeme znovu škodili. Jinak jedná se o speciální evropské lípy, který by zhruba, to bych chtěl i tady ukázat, máme na to zpracované studie, jak budou vypadat po výsadbě a vlastně tady vidíme, jak budou vypadat za x let, kdy budou v tom nejvyšším stádiu růsty. Takže ty lípy už se nepustějí tak, jak to bylo teď až nahoru, aby prostě když by spadly, někomu by něco udělali. A to jsou všechny věci, které jsme museli vzít v úvahu, proto i ta výsadba, chceme už vzrostlé stromy sem dát, bude dražší. Koukali jsme tam i dneska na některé věci, které bychom mohli udělat tak, aby to okolí kostela bylo ještě hezčí, když už stavíme náměstí. Teď jak opravujete náměstí, takováhle rekonstrukce se dělá jednou za 50, za 100 let a já si myslím, že to bude hezké, takže chceme trošku upravit i to okolí kostela. Jak říkám, požádali nás o to sami majitelé kostela.